Takže čau, dneska je 11.7., což znamená, že zítra je 12.7. Zítra je taková akce, kde budou nějací youtubeři a budou tam nějaké kapely známé, bude tam nějaký Martin Harych nebo tak. A bude se to konat na zámku Ořechov, což je poblíž Uherského hradiště. Takže právě jdeme na zámek Ořechov, je 12.7. a jedu tam tímhletím autu. Tak to je v háji. Ale dostal jsem nápad. Tak, konečně jsem tu dorazil. Jo. No. Tak jsem se malinko spletl, no. Aspoň mám kolo. Okay, takže doběhl jsem se na malinko jiné místo, než jsem tedy chtěl. Ale aspoň mám teda nové kolo, takže to je úplně pozitivní zpráva, no. Takže jsem rád, že mám nové kolo. O kur...